Já jsem vás na začátku pozval, nebo ujistil, nebo jsem vám sdělil, že každá slavnost, každá liturgie, která je zasvěcena nějakému tajemství víry, nebo tento kostel, také tak vlastně je nám nabízena zvláštní milost právě v té oblasti. To znamená, že jestliže slavíme slavnost na nebevzetí Panny Marie, jsou nám nabízeny milosti, které se týkají naší víry ve věčnost, v nebe. V to, že jsme povoláni k věčnosti, ke společenství s Bohem, tak jako to vidíme právě na Panně Marii. A může tedy křesťan, ne takový praktikující křesťan, katolík, který už ve svém životě prožil x takových slavností na nebevzetí Panny Marie. Já jsem vlastně sloužil ze slavnosti na nebevzetí Panny 15. Potom ještě to bylo ve středu, potom v pátek jsem slavil ze slavnosti na nebevzetí Panny Marie v G-centru v Táboře. Teď ještě slavím dnes. Ještě včera vlastně jsem slavil taky se slavnosti na nebevzetí Panny Marie. Měl jsem tu mši svatou v 17 hodin, v 5 hodin. A dneska zase ještě slavím se slavnosti na nebevzetí Panny Marie. To by mi to s tím nebem mělo být úplně jasný. A přesto může se takový katolík nebo kněz, který už prožil x takových slavností, ne, chodí ke svátostem, snaží se žít intenzivním duchovním životem. Může se takový člověk bát smrti? Může mít strach ze smrti? A je to špatně? Já jsem několikrát zažil, když jsem byl u lůžka někoho, kdo už věděl, že to má za pár, jak říkáme. Byl to třeba velmi praktikující věřící katolík. A víte, co mu nejvíc pomohlo? Když jsem mu řekl, nebo jí řekl, myslím, že to bylo opravdu v několika případech, to je úplně normální, že se bojíte smrti. To je úplně normální, že se vám nechce umřít. Ne? Komu se z nás tam chce, ne? Kdyby jsme tady dali hlasovat, ne? Tak jsou určitě případy, kdy jsou už lidé tak zvlášť obdarováni nebo tak proniknuti touto milostí, že se na tu věčnost těší. Ne? Svatý Pavel třeba, ten říká, nežiju už, ale žije ve mně Kristus a už se těším, bylo by pro mě lepší, radši bych byl s Kristem, ale kvůli vám budu ještě tady. Ne? A tak dále, a tak dále. Samozřejmě na Klokotech například se vypráví, že byla kdysi řeholní sestřička, když tam ještě byly sestřičky a tam měla opravdu velmi silnou víru, se tam dodnes si to ty lidé pamatují. Ona pokaždé, když šla kolem, tam jsou takové ty vrata, co jdou přímo na hřbitov, a ona prý vždycky, když šla kolem, tak tam zašla na ten hřbitov, pomodlila se za takzvaně za ty duše v očistci, nebo za ty, co jejich těla jsou pochovány na tom hřbitově. Ona prý měla opravdu tak silnou víru ve věčnost, že to z ní úplně sálalo. Ona říkala, to když někdo zemře, to je jako když se přejde do druhé místnosti. Ne? A tak dále, a tak dále. Ale musíme říct, že když se podíváme na, odborně by se řeklo, na tu anatomii spásy, nebo na pohled, jak vidí Bible, jak vidí víra člověka, pravdu o člověku, jak to vlastně s tím přirozeným strachem a s tou milostí je, tak vlastně se můžeme podívat na Ježíše. Samozřejmě s tím pádem i na Pannu Marii. Ale v Ježíši, kde se opravdu velmi bojovalo v těch prvních stoletích, jak to je v Pánu Ježíši poukládané, jak je to s tím jeho lidstvím, jak je to s tím jeho božstvím. A byly tam různé dogmatické spory, které se týkaly toho, jestli v Kristu je jenom ta lidská přirozenost, nebo jenom ta boží, ta božská, a nebo jestli jsou tam obě. A tehdy za to dokonce biskupové chodili, kteří zastávali tu nauku církve, že jsou v Kristu obě přirozenosti, že ta lidská není jenom zdánlivá, nebo že zase ta
boží přirozenost, to je vlastně pod způsobou milosti, ale že to hlavně je to lidské. A to byly ariáni například. A panovníci byli třeba na straně těch ariánců a aby byl pokoj, tak vyhnali ty biskupy, kteří zastávali ty dvě přirozenosti v Kristu, tak je posílali do vyhnanství a tam umírali. A my si řekneme, no možná není to jako přehnaný, není to zbytečný, je to fakt důležitý, jestli v tom Kristu jsou dvě přirozenosti, jedna přirozenost, jedna osoba, dvě vůle, jak to tam je. Ne? Ale ono to je důležité proto, protože nám to ukazuje, jak je to u nás. Protože Kristus přišel nejen zjevit Boha, ale přišel zjevit pravdu o člověku. A jestliže v Kristu, tak to církev učí, že jsou dvě přirozenosti a že nejsou smíchané, ale že jsou spojené. My jsme slyšeli, pro naše spojení s Kristem budeme jednou vzkříšeni k životu, že ty dvě přirozenosti nejsou smíchané, ale že jsou vlastně spojené, že jsou jako kdyby vedle sebe. Říká se tomu teologicky hypostatická unie. Musíme něco vymyslet. Ale jde o to, že opravdu v nás vedle sebe může být milost, to už to boží vnímání, takové to přesvědčení, že opravdu nejdeme do nikam. Dokonce někdy to opravdu může vystoupit ve velké síle, že jsme opravdu přesvědčeni, že jsme stvořeni pro věčný život, že i ta smrt nám v tom nemůže zabránit, ale zároveň v nás zůstává ta lidská přirozenost, která se bojí smrti, která má úzkost, která nějakým způsobem samozřejmě se nehrne na tu věčnost. A myslím si, že tohle je důležité vědět. Protože právě já jsem měl tu zkušenost s těmi umírajícími, že když jsem jim tohle řekl, to je v pořádku, že se bojíte smrti. To je v pořádku, že se vám nechce zemřít. Tak najednou, to je zajímavý, byl opačný efekt. Najednou ten člověk, protože předtím si myslel, jak je špatný katolík, jak všechno to celý život chodil na ty bohoslužby a do toho kostela přijímal ty svátosti a teď se mu nechce umřít a teď se bojí smrti a teď se mu to všechno zdá v takové temnotě, tak byl takový sevřený z toho. Ale když řeknete, ne, to je úplně normální, že takhle reagujete, že takhle ta vaše přirozenost reaguje, tak najednou ten člověk se naopak vlastně stal, a to je to naše evangelium dnešní, o té vděčnosti Panny Marie, že najednou on tu milost dostal, najednou se přestal bát. Když si to jakoby dovolil, když zjistil, že to je normální, tak se díky tomu, že nebyl najednou na sebe nazlobený nebo začal mít pochybnosti o všem i o sobě, najednou jakoby ta milost, kterou střádal, která tam byla přítomna, najednou se mohla konečně projevit. A z toho člověka spadla tato úzkost ze smrti a tento strach. Já jsem to zažil několikrát. Proto myslím, že je velmi důležité, abychom nebyli přepadlí z toho, nebo si myslí, že já tady prostě se modlím a chodím do kostela a teď mám tyhle strachy, tak to já se můžu na všechno vykašlat. Ne, to prostě patří k tomu našemu životu. A tak bych vás chtěl pozbudit. Ale samozřejmě ten jakýsi ideál, jak jsem citoval svatého Pavla, je, aby ta božská přirozenost v nás, my prostě máme účast na božské přirozenosti a může v nás růst a může v nás sílit. Teologie tomu říká milost posvěcující, kterou dostáváme zasetou pomocí křtu, ale pak ji rozmnožujeme, nebo ji taky můžeme hříchem ztratit, nebo umenšovat, a nebo ji můžeme tuto milost posvěcující posilovat. Můžeme jí rozmnožovat. To děláme samozřejmě svátostmi. Zpověď je v tom úplně eucharistie, ale samozřejmě i dobrými skutky. Skutky lásky. Modlitbou. Samozřejmě. Když čteme písmo svaté,
když snášíme utrpení, nespravedlnost, tak najednou jako kdyby sílila tato naše božská složka, když dovolíte, svatý Pavel to nazývá nový Adam, nová Eva v nás. Svatý Pavel pak říká, když se mu tak podaří už posílat, a už on říká, nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. Proto on už měl tak jasno, že už chtěl být s tím pánem na věčnosti, ale k tomu se musí dorůst. A právě k tomu, abychom k tomu dorostli, tak je zaprvé důležité být v pokoře, v pravdě, tak jako pokorná služebnice Pana Maria, která si také byla vědoma svých slabostí, ale vedle toho velebila velikost Boží milosti, která právě nám přináší toto vědomí, toto ujištění, že jsme pozváni k věčnému životu, k tomu vnitřnímu pokoji a naději. A tak já bych vás pozval, protože při této slavnostní poutní mši svaté právě tyto milosti se nám nabízejí. My jsme pozváni, abychom posílili tuto naši víru v nebe, ve věčnost. Dnes se nám to tady zvláštním způsobem nabízí, také jsme tím dnes co nejvíc naplněni. Amen.